Smáli se, nevěřili, pomlouvali za zády. Ale já šel dál tou cestou, které jsem věřil já sám. Ano, udělal jsem i já spoustu chyb. A teď jsem udělal tu největší chybu v životě, že jsem zklamal člověka, který ho nade vše miluji. Sice se mi podařilo zpomalit kroky vpřed, ale nevím, zda dokážu vrátit i kroky zpět. Ale vím jedno, že se mi podařilo i něco pro vás, lidi. 13.7. v Kroměříži v roce 2019. Závody, třetí ročník. Naše práce s klukama. Obuli jsme se do toho, dokázali jsme to. Takže přijdi, jsi zván. Mysleli si, že konečně končí, jenže tenhle sub tu pořád krouží. A já lezu z rohu jako zombie. Mysleli si, že konečně končí, jenže tenhle sub tu pořád krouží. Zkouší se mě zbavit dýma za tebou spíš. A já lezu z rohu jako zombie. Jsem jako vec, funkční veterán. Pořád já, pořád jeden z vás. Pořád jedu, žádná červená. A klidně mě dál, neměj rád. Zvykl jsem si na to, že jsem renegát. Stejně je všechna ta sláva bezcenná. Nikdy jsem nechtěl grál, nikdy neměl plán. A stejně mám černej pás. A ne, tohle není comeback. Jen další zářez more skalpel. Stojím tady s novým albem. Dojdu do studia, zajebu jak pána one take. Viděl jsem nebe jako anděl a prošel peklem jako Dante. Připravte se, lezu z rakve. Zdravím všechny, co mi psali parte. Čaute. Mysleli si, že konečně končím, jenže tenhle sub tu pořád krouží. Zkouší se mě zbavit i mazat a pohřbít. A já lezu z hrobu jako zombie. A co ještě? Po závodech si, že konečně bude afterparty. Jenže tenhle sub tu pořád tam krouží. Zkouší se mě zbavit i mazat a pohřbít. Takže víš co? Přijď se podívat. Čus!